Stáje boučí. Tam dole jsou ubytované děti. Hej, Hrenč. Oh, a kdo tady jede? A kdo tady jede? My jsme přijeli tady z té strany. To jo? Tady už nějaká gombojka. Teda. Tak jaký to bylo? Co paní krotitelka nebo slečna? Šlo to nebo ne? Jo. Jo. Perfektní. Šikovná holka. Teda. Šikovná holka. Tak, přes zadek. Počkej, Terko. Ho, počkej, teď ji nevindáš. Tak. A seskočit. Perfektní. Dobrý, no pojď. Odvíz, Terko, to není všechno. Jo, aha. Teda, ten byl hodnej, viď, dědeček. Tak pojď, dostáje. A jdeme. Pojď. No super, tak co tomu říkáš pro výšce? Dobrý? Hezký, jo. Tak jdi. Hm? Terka si odvádí ryšu. Viď? To je náš kůň, my ho máme náš kůň. To je váš kůň, jo? Ano, díky. To je šikovná. Terka si ho odvede do stáje. Druží, to je box. Do boxu. Box, tam vzadu. No? Můžu si ho